Brm, brm, brm. Tak. Břink. Brm, brm, brm. Auaj, to bolelo z toho vylízání z auta, au. Auaj, tak to překotoluju. Hopla. Tak, ťuk. Auaj. Jída, promiň. Chceš být Spider-Man? Jo, to chci. Tady máš. Co chceš? Já chci být taky Spider-Man. Tady máš. Haha, hopla. Břink. Ach, proč mi všichni na hlavu dávají jenom hovínka, nebo je po mně házijou. Co s tím asi udělám? Tak, obleču si to tak. Šup. Tak, šup. Co to je? Mystérie ve městě. Jejda! Tak musíme jít honem tam. Šup.